minutu poslouchej 2 hodiny totální EDM nálože. Ještě jednou Criminal Noise a jeho Future, neskutečná nálož, parádní track, koukněte na Kubovy sociální sítě Criminal Noise, popřípadě DJ Auditor, nevím, jestli tu stránku ještě používá. A myslím, že si tam ten track i můžete stáhnout. Ne, já si myslím, že tohle byla jakoby taková nějaká exkluzivní premiéra, kterou nám Kuba poskytl, ale určitě držte vlnu a sledujte jeho stránky, protože se určitě brzy dozvíte více.